ještě takováhle kulička. Vážně je to z mléčné čokolády, je to taková ta hodně dobrá. No a čekajte, já si obrátím obrazovku. 3, 2, 1. Já se dojdu pro žičku. Tak. Tohle je taky tvoje? Co to? Já si jdu... Koukejte! Ono už je to do... Oh. Tak to je hustý. Ono už to je takhle. Ono to je z toho vypláváno, to je hezký.